kdo může změnit svět, to je možný vznik nějakého revolučního nového subjektu, o tom nám vypráví student politologie Filozofické fakulty Jan Májček a já tímto velmi ráda předávám slovo. Já děkuji moc za slovo a jsem rád, že na začátku ani povodně, ani teď společné počasí neudělali velký zářez do účasti. A tak my jsme se tady všichni sešli a na akci, která se jmenuje Dny antikapitalismu, tak pravděpodobně si jsme nějak vědomi toho, že ten problém je v tom systému, ve kterém žijeme. A když se ale ptáme lidí kolem sebe, tak často slýcháváme takovou tu standardní odpověď, že se nedá změnit a prostě proč bychom se angažovali. Ale je trochu v rozporu s tím, co my známe z dějin. Prostě v dějinách se měnilo spoustu věcí. Takže to může znamenat dvě věci. Za prvé, že je to jde nahoře, zařízenost, a nebo tedy, že to za nás udělá někdo jiný. Znamená, buď tedy nahoře, a nebo že je potřeba tedy zvolit ty správné lidi, správnou vládou, která nám dá správné zákony. A nám se budou žít hezky. Tak já si myslím, že ani víra k nějakou nadpřirozenou moc a ani vlastně klasický reformismus nefunguje, co vidíme na aktuální krizi. Dobrá, když bychom si tady pracovně odmítli tyhle dvě možnosti, jako ty, které uvažovat nebudeme, tak kdo teda může změnit svět? A nabízí se otázka, že to budeme my. No jo, takže taková prostá odpověď, kdo jsou to my? Jsme to my, co tady teď sedíme, jsme to my studenti, jsme to my zaměstnanci, jsme to my důchodci, kdo je to my? Já se tady samozřejmě nebudu spouštět do nějaké psychoanalýzy a rozebírat vnitra jednotlivých účastníků a spíš se zaměřím na větší společenský celek. Když se bavíme o marxismu, tak marxismus má na otázku po revoluční subjektu, znamená o nějakém nositeli té společenské změny, poměrně jasnou odpověď. A tím nositelem je vždycky třída, která svým nástupem odsuzuje tu předchozí vládnoucí třídu k zapomnění. A vidíme to na tom klasickém schématu přechodu různých společenských formací z jednoho do druhého. Z antického otrokářství přes středověký feudalismus, po moderní kapitalismus až po ten očekávaný socialismus. Je to marxismus prostě existuje představa jako velkého historického procesu, který má svoji objektivní i subjektivní stránku. Tou objektivní stránkou je vztah mezi na jedné straně produkčníma silama a na druhé straně produkčníma vztahama, to je tím, jak společnost produkuje, a na druhé straně tím, kdo a jak bohatství z této produkce kontroluje a rozděluje. Tou subjektivní stránkou tohoto procesu je pak to, zda si aktéři jsou vědomí té objektivní podmíněnosti a vědomě usilují o to být tím subjektem té změny. Klasická tradice říká, že tím revolučním subjektem je revoluční pracující třída proletariat. A během toho antikapitalismu jsme se několikrát dostali na téma, že existuje něco jako třídy a co to ale ty třídy jsou, jsme vlastně nikdy neměli moc příležitost diskutovat. Myslím si, že to zvláště důležité kvůli tomu, že jsme tady měli minulý režim, který používal slovník marxismu a vlastně ze spousty pojmů udělal jenom prázdné fráze. Položme si tedy otázku, co to ta třída v marxismu je. A třída je nejenom empirický, ale i relační koncept. Co to znamená? Třídy se formují ve vztahu vždycky k jedna k druhé. Nikdy nemůže být existovat ten třída v duchu prázdnu. A v té formaci těch tříd, v jejich vztazích, nalézáme určitý rozpor. Je to rozpor zájmu, ten antagonistický vztah, který se projevuje potom ve vztahu boje, konfliktu jednotlivých zájmů jednotlivých tříd.
A tyto vztahy jsou primárně určovány v prostředí produkce a reprodukce systému. Třídy nalézáme v jednotlivých praxích produkce a reprodukce zbožního kapitálu, s produkční prostředky a s reprodukcí systému jako celku. Je potřeba poznamenat, že třídní určení nemá nic společného s subjektivní pozicí jednotlivých členů těch kterých tříd. Řecko-francouzský marxista Nikos Poulantzas a vlastně používal velmi užitečné rozlišení a zavedl dva pojmy. A tím jedním pojmem je třídní určení a tím druhým pojmem je třídní pozice. Ten první pojem určuje, postihuje to objektivní postavení tříd a příslušníků tříd v těch produkčních vztazích. A to druhé, to znamená třídní pozice, určuje subjektivní vnímání sekcí tříd, částí tříd, jednotlivců daných tříd, jak se chápou v tom systému. To rozlišení zavedl proto, aby jsme dokázali nějak analyticky odlišit tu objektivní situaci danou právě postavením jednotlivých tříd ve výrobním procesu nebo produkčním procesu a potom to subjektivní chápání těch jednotlivých příslušníků těch tříd. To znamená to, že se dostáváme do situace, kdy příslušníci jedné třídy, například pracující, objektivně patří, tak subjektivně se chápou nebo bojují se zájmy tříd jiných. Například, když je uvedeno na prezentaci, když dělník volí TOP 09, což je očividný rozpor mezi jeho zájmy a tím, co potřebuje. No, tak to stručně načrtnuté třídní rozdělení, ale není úplně přesné, samozřejmě. Když bychom se podívali do hloubky trošku víc, tak jak by to podle marxismu fungovalo. Když patříte pracující třídě, tak nemáte nic, jenom svoji práci, kterou prodáváte na trhu. Tu si od vás kupuje kapitalista. Pokud se kapitalista, nakupujete všechny různé složky kapitálu plus tu sílu pracovní a její kombinaci vytváříte zboží, které potom prodáváte na trhu. Pokud jste úspěšný kapitalista, tak extrahujete hodně nadhodnoty a pokud jste méně úspěšný kapitalista, tak méně. V každém případě, pokud z těch investic vždycky získáváte nadhodnotu, a to znamená, získáváte něco víc, než jsou věci, které do toho vkládáte, tak jste kapitalistou. A třídní struktura společnosti samozřejmě není, jak se dá pochopit, takhle jednoduchá. A všude tam, kde se kapitalismus dostal do pozice toho hlavního systému, tak samozřejmě za sebou zanechal zbytky těch starších tříd, což znamená zejména nějaké drobné rolnictvo a šlechtu. A samozřejmě... Počátky kapitalismu byly nejdůležitějšíma třídama, které stály mimo ty dvě hlavní skupiny, tedy různí umělci, drobní obchodníci, řemeslníci, kteří ale v průběhu rozvoje kapitalismu se stále víc a víc dostávali do pozice, ve které patřili buď v jedné nebo druhé z těch dvou hlavních tříd. A zrod té nové střední třídy vlastně může datovat až do druhé poloviny 20. století, a to zejména v reakci na dvě věci. Jednou je poválečný boom a krize ve 30. letech spojená s velkou bojovností námezně pracujících na velkými třídníma konfliktama a rozvoji tzv. Státu blahobytu a sociálního státu. A druhá je objektivní proměna, stratifikace, rozrůznění uvnitř různých profesí a rozšíření všeobecného vzdělání. To znamená, se tam rozšiřuje vlastně to spektrum zaměstnanců, pracujících do mnohem strukturovanější podoby, než jak jsme byli zvyklí na první polovině 20. století nebo dokonce ve století 19. Tato stratifikace ale spolu s
tím rozrůzněním vede ještě k druhé věci, a to je rozvoj nových disciplinačních nástrojů, kterým si kapitál spoutává práci. A to jsou různá zavádění různých specialistů, IC oddělení, oddělení lidských zdrojů, pozice různých senior manažerů, junior manažerů a dalších pozic, které mají v tom procesu výrobním a produkčním roli zprostředkované moci vlastníka. Znamená, vlastníky udělují určitá privilegia a postavení, aby mohl lépe kontrolovat celý výrobní proces. No, proto se často říká o tom, že už vlastně kromě toho, že se nám ta situace celá rozostřuje, tak vlastně už žádní vlastníci takový ti s tou buřinkou a s tím doutníkem, jaký známe z těch karikatur, neexistují, že je tam jenom ten nepřehledný management. Ale když se na to díváme podrobněji, tak vidíme, že vlastně tenhle management efektivně spravuje a vykonává právě vlastníka v těch výrobních produkčních jednotkách. Tak. No ale i přesto, i tenhle popis je ještě pořád trochu zjednodušující a mohl by vést to k nepřesné interpretaci. Je důležité říci, že pro každou třídu platí, že uvnitř ní samé existuje ještě další štěpení a další dělicí linie. Ty můžeme vidět například v tom, že jsou zaměstnanci v různých pracovních odvětvích. Mají různé pohlaví, rastu, náboženství a národnost samozřejmě. Hovořit teda o třídě v marxistickém pojetí neznamená pojímat ji a priori jako něco uniformního, jednotné, homogenního. Jednota se totiž nezíská jen tak, nebo není vepsána v té materiální struktuře, ale získá se jenom bolestnou dlouhodobou politickou prací. Je to právě politika, která formuje zájmy a identity a vlastně umožňuje vytvářet nějakou jednotu uvnitř třídy. Když zde hovořím o třídách, tak by se dalo velmi jednoduše namítnout, že přeci žijeme pod postindustriální společnosti a žádná pracující třída není. Pracující třída zmizela. Zůstaly jenom prázdné továrny. Minimálně zmizela z Evropy, říkají zastánci téhle teorie. A představa, že žijeme v postindustriální společnosti, je poměrně velký nesmysl. Jedním z lidí, kteří tuto tezi formulovali, byl britský sociolog Daniel Bell, který tuto tezi se snažil rozvinout ve své knize Příchod postindustriální společnosti. Bylo tvrzení, že se vlastně nacházíme v nějaké nové formě společnosti a našlo velkou odezvu mezi řadou humanitních vědců, ale i mezi řadou poměrně velkých kritiků nebo radikálních kritiků kapitalismu. Jedním z nich byl i Andrej Gorz ve své knize Farewell to the Working Class, neboli s Bohem dělnická třída. Ta teorie se začala a byla velmi vlivná zejména v 70. letech po úpadku, vlastně po selhání toho velkého revolučního hnutí z 60. let, kdy se po tom velkém nadšení dostavila obrovská skepse a vlastně se hledal ten nový subjekt a často to vedlo k formám různého substitucionismu, to znamená nahrazování nějakého masového boje, masového hnutí a různýma skupinkama vyvolenců, například v formě rodných brigád, které si představovali, že tím tou politikou symbolických akcí, násilně symbolických akcí, vlastně vyprovokují znova to hnutí. Logicky ty akce vedly vlastně k tomu jenom zvýšení státní represe a vlastně k odklonu mnohem většího množství lidí od nějaké radikální politiky. Ale vraťme se zpátky k argumentu o postindustriální společnosti. Pokud se podíváme na proměny v sociální struktuře těch nejvíce rozvinutých zemí a podrobněji, tak zaprvé zjistíme, že ta takzvaná deindustrializace se typicky projevovala v poklesu podílu zaměstnaných ve výrobě a ve službách. Ale ten poměr mezi nimi
a nebyl v tom, že by klesal absolutní počet zaměstnanců, ale jenom, že se přesouval. To znamená, docházelo k tomu, ne že by pracující mizeli, ale že díky rozvoji technologických kapacit se vlastně v primární výrobě dal ušetřit pracovní síla. To znamená, počet lidí, které jste potřebovali pro výrobu, začal klesat. A protože zároveň s tím rostla hodnota, která byla produkovaná, tak ta se dala přerozdělovat právě tím, že se začaly nabízet služby. To znamená, systém a pro svoji obsluhu začal generovat mnohem větší vrstvu služeb. Dnes toho to, že počet pracujících se v absolutních číslech nezměnil, naopak roste. Dokládají to čísla, která zveřejnila Mezinárodní organizace práce a která hovoří o tom, že například, když se podíváme na globální pohled, zaměstnanost v Turecku mezi lety 1960 až 1982 vzrostla o 65% zaměstnanců, kteří se prodávají na svou práci. V Egyptě mezi roky 58 až 81 o 179%. V Tanzánii mezi roky 53 až 81 o 623%. V roce 1970 až 1980 v Brazílii to bylo 212%. A naprosto nevídaná nárůst pracujících byl v Jižní Koreji mezi lety 56 až 82 a to o 2500%. To znamená, často se říká, že bez těch empirických dat často se poukazuje na to, že i v globále vlastně je ta situace nějak nejasná. Ne, není vůbec nejasná. V globále vidíme, že počet těch pracujících roste neuvěřitelnou měrou. To, že pracující třída nemyslí ani v České republice, dokazují čísla ze Českého statistického úřadu, která, když odečteme řídící pracovníky, politiky, soudce, a zaměstnavatele z těch čísel ekonomicky aktivní populace, tak získáme číslo 87% aktivní populace jsou námezdně pracující, nepočítám. Ještě bychom do toho mohli připočítat část OSVČ. To znamená, i v českém prostředí empiricky je pojem pracující třídy víc než relevantní. Došli jsme tady k tomu, že pracující třída je v České republice i globálně poměrně početná. Ale proč by zrovna ona měla být nějakým revolučním nebo rozhodujícím subjektem? A odpověď na tu otázku vychází v marxistické perspektivě z toho, a kde se tahle třída nachází. Jsem začínal ten úvod, tak jsem hovořil o tom, že ji můžeme lokalizovat právě ve sféře produkce a reprodukce toho systému. A právě to je její klíčová síla, to je ta strategická relevance, to je to, proč hovoříme o tom, že máme jako strategickou orientaci na pracující třídu. Protože bez té námezdní práce, bez toho, že by zaměstnanci chodili do práce, tak by se přestali točit turbíny, elektrárny, zhasly by monitory počítačů, v pekárně by nebylo pečivo, tramvaje by nejezdil. Zkrátka celý systém by se okamžitě zastavil. Kapitalismus nemůže přijít bez námezdní práce. Pokud se ona zbouří, tak je s ním ano. Proto mohl Karl Marx v komunistickém manifestu v jedné jeho slavné části napsat. Pokrok průmyslu, jehož bezdičným a povolným nositelem je buržoazie, však dělníky rozdělené konkurencí združuje a tím je revolučně sjednocuje. Rozvojem velkého průmyslu je tedy buržoazí pod nohama podemílána sama základna, na které vyrábí a přivlastňuje si výrobky. Buržoazie produkuje především svého chlebaře. Vlastní. Její základní je její zánik a i vlastní vítězství proletariátu jsou stejně nevyhnutelné. Dobrá, tak když je to tak nevyhnutelné, tak jak to, že se to ještě nestalo? A je to opravdu tak? A jedna z významných marxistických autorek, Rosa Luxemburgová, která navazovala na ekonomické práce na Karla Marxe, tak hovořila o tom, že v rozvoji kapitalismu, kromě rozvoje těch produkčních sil, produkčních kapacit, dokážeme vyrábět jako úžasné věci, rychle, ve velké množství,
tak zároveň se rozvíjí ty nástroje, kapacity destrukce. Viděla to, spatřovala právě po svoji militarismu a přípravě na válku, která byla velmi militantní o Burgundii a poseděla si za to několik let i v císařském vězení. A rozhodnu se pokládat, jestli dochází potom k tomu, že nás ve střetu mezi těmi produkčními kapacitami a těmi destruktivními čeká výběr mezi socialismem nebo barbarstvím, jak to formulovalo. Dneska mnohem víc než kdy jindy, a už jsme to zmínili na začátku antikapitalismu při debatě o ekologii, čelíme právě krizi, která může vést k barbarství, může vést totálnímu zhroucení civilizace a vlastně novému barbarství ve formě nějakých post-apokalyptických společností. Nicméně, máme vždycky tendenci dívat se na svět trochu pesimisticky. Já si myslím, že bychom se naopak měli obrátit k tomu, kde jsou nějaké ostrovy naděje. A z dějin máme stovky a tisíce různých příkladů, kdy se z malých drobných konfliktů staly revoluce, které přeměnily celý svět nakonec. Ale já nechci mluvit teď o historických zkušenostech a dívat se do minulosti, ale chtěl bych se zaměřit na něco, co se týká nás tady a teď, a na nedávná hnutí a nedávné události. Tím prvním příkladem, který si myslím, že je velmi důležitý pro pochopení celé situace a dynamiky celé situace, jsou Spojené státy a zejména to, co se podařilo části hnutí Occupy, zejména v New Yorku a v Oaklandu. Při formování těch protestních kempů, které obsazovaly ty veřejné prostory, vznikly právě v New Yorku a Oaklandu pracovní skupiny, které se snažily zapojit odboráře nebo pojít organizované pracující do těch protestů. To se povedlo a naprosto úžasně se to povedlo právě v New Yorku, kde se během období dvou měsíců, těch klíčových dvou měsíců po vzniku kempů, a odehrál několik demonstrací, několik společných protestů, na kterých se sešli právě lidi z Occupy, z Communication Workers of America, kteří stávkovali proti telefonickému gigantu Verizon. Další tím se připojili piloti, kteří stávkovali proti plánované fúzi dvou velkých leteckých společností. Učitelské odbory, stavařské odbory, odbory veřejného sektoru, dokonce autobusáci, kteří šli jako odborový svaz, byli posláni před soud, protože odmítli vozit autobusama zatčené lidi z Occupy, z těch kempů Occupy do věznic. Protože, jak asi víte, tak ve Spojených státech takové ty velké školní autobusy často používají právě na to, že jsou do nich nacpáni ti demonstranti zavření a odvezení do věznice. Tyto protesty v zemi, která desítky let zažila destrukci jakékoliv levice, tak ukazují první jiskry něčeho nového, pozitivního. A zejména, a to si myslím, že je důležité, jak to hodnotí Američani samotní, otevřela prostor pro debatu, která měla být, a podle jejich názorů, už dlouho přítomná v americké diskuzi. A to jsou té debata o alternativách vůči kapitalismu. Ten druhý příklad je samozřejmě egyptská revoluce, stará něco víc než 2 roky. Za Mubarakovy vlády byly všechny formy odporu stávek nelegální. V Egyptě existovala oficiálně odborová organizace, která byla napojena na stát a všechny její složky vlastně reportovaly jakýkoliv pokus o revoltu z dola přímo tajné policie a tajná policie se potom pro odborářské jí anebo jiné aktivisty došla. Jenže i přes tuto represi se vlastně během let 2006-2008 začalo rozvíjet v úzovkách podzemní hnutí a pro odborářských aktivistů, kteří vytvořili síť. A nejslavnější byla právě textilní oblast textilní továren v Mahale, což jak vidíte na prezentaci je na severu od Káhiry, a ve které se v roce 2006 uskutečnila největší stávka. A to
spontánně organizovaná stávka právě těch aktivistů odborářských, a které se účastnilo na 50 000 dělníků. Když potom vypukla revoluce, tak to byly právě sítě, které dali dohromady už tuhle tu stávku a které pomohly lidem, kteří na začátku vylepovali plakáty, tak kteří pomohli zorganizovat obrovské masy lidí, kteří se potom dostali na městí Tahrir a v Port Saidu a v jiných městech v Egyptě, začali okupovat náměstí. Bylo to právě tato spojení, které se budovalo roky a roky ještě za Mubarakova režimu, které nakonec pomohlo k tomu, že revoluce byla úspěšná, že to nebylo, jako se to stávalo mnoho let předtím, jenom protest hrstky, třeba velké hrstky, několika tisíc lidí na náměstí kvůli policejní represi nebo jiným věcem, se kterými nesouhlasím. No a tím posledním příkladem, který bych rád zmínil, je Turecko posledních dnů. Turecko posledních dnů zažilo ve středu 5. června generální stávka. Ta generální stávka byla obrovská a byla významná, a to z jednoho prostého důvodu. To nebyla generální stávka ekonomická, ale politická. Turecké odbory po dlouhou dobu bojovaly za své právo ekonomická, ale málo kdy se stávalo, že by se vyslovili k politickým otázkám. Dneska se to stalo. To znamená, vidíme tam novou dynamiku, propojení sociálních hnutí a odborů, které nevíme samozřejmě, jak skončí. Může skončit do dvou dnů, ale může také svrhnout Erdogana a jeho režim a může nastartovat novou dynamiku, protože, jak jistě víte, Turecko je klíčový spojenec Spojených států v případě Sýrie, ale je to vlastně taky propustka na Blízký východ z Evropy. Z těchto třech případů je jasné, že žijeme ve světě, který se otřásá v základech, které vlastně to, co se zdálo po desítky let jisté a stabilní, vůbec není jisté a vůbec není stabilní. A to je také důvod, proč si myslím, že je důležité mít tuhle perspektivu i v Čechách, ve kterých třeba nezažíváme tak velké protesty a tak velké sociální pohyby. Protože to se jednou určitě může stát i tady. My nejsme žádný izolovaný ostrov, my jsme součástí celého toho globálního řetězce, který se teď pomalu začíná hroutit. To znamená, že mít perspektivu těch akcí, které se dějí, mít perspektivu toho, že z nenadání se situace může radikálně proměnit, a mít perspektivu toho, že potřebujeme silnou, organizované spojení s pracující třídou a zároveň organizaci, která toho bude schopná, aby zmanažovala tyhle kontakty, všechny sítě aktivistů. Tak pokud budeme mít tyhle tři věci, tak si myslím, že česká revoluce bude velmi, velmi úspěšná. Díky.